vás vítá Nogomet s Fejďokrem. a dneska jsme tu s naším prvním vlogem, ale omlouváme se, nemáme třetího kameramana, takže budeme muset točit Fejďoker. Budeme se ukazovat, nebo jakoby otočit kameru, takže budou 4 úkoly. 2 budou tady a 2 budou na Gimplu. Takže těšíme se na vás. První úkol bude sežrat led. To je první úkol. Fejďoker musí sežrat led. Jak vidíte, je to led. Šoufe. Tak jak vidíte, tak sežral a jsme tu, za chvilku jsme tu s druhým úkolem, takže jsme tu s druhým úkolem a to je zvonění na domy. Jdeme na to. Jak vidíte, Fejďoker spadl. Zrovna tam šli nějaký týpci, takže jsme nemohli zvonit, ale za chvilku jdeme zvonit, takže se připravte, že za chvilku budeme zvonit. Fuj, on to volí, to je druhý pokus, tohle. Jdeme na to. Zvoní na domy, protože tam na to předekažou nějaký týpci. Děkujeme za to, že jste s námi vydrželi. Tak zazvoníme. Počkej. Číjová. Počkej, co to je, ty máš? Teka? Ne, to je Hamule. Ne, počkej. 3, 2, 1. Jo, překouchy. Takže, počkej, tady má balkon, vole. Tady má balkon. Nazdar, paní. Takže, za chvilku jsme tu s třetím úkolem. To je na Gimplu. To je jedno, tak takovýhle menší chybičky. Aspoň se to bude možná líbit. Takový 1000. Ne, takový milion, ne? Ale chápeš, že bylo 1000, nebo už A tak má 26 milionů. Na benta nemáme. Ty vole, Digimon má 84 000 odběratelů. Máme jedno. Máme 6. Máme můj channel, to je můj 6. Ale víš, že když tam ty seš, když seš ty přihlášený na tom channelu našem, No. a já tam jsem taky přihlášený, tak to jde. Takže tam můžeme být oba. Teďka to na tady, jak tam jako lezeme. Kam? Jo, já to prostě, a pak tam přidám nějakou hudbu. Jako jízdí kolí. Jak mám já to? Víš to? Jo. Prej. Jak jsi tam jako prolejsal a jak asi všimnu, že je otevřená branka. Víš, ne? Jo, já teďka se posradu, že se natáčel. Počkej, tady začne natáčet a pak bude jakoby prolejsat, hej. Počkej. Já jako... To nejde. Tak já to nemůžu splejtat. Takže... Jdem, pojď. Co bude třetí úkol? Hej. Třeba objednou ty kolečka. Jo, tak jo. Každý jednou. Ne. Nebo jedno kolečko. Ne, Jak ne. odjede. Hej, položíme to na lavičku, aby nás to natáčelo. No a to spadne, vole. Ne, vole, já vím, jak to opřít. A že nás to natáčelo a dali byste si závod, až kdyby prohrál, tak by běžel ještě jedno. Ochránka! Ty vole, a pak budeme dělat. Pušli to. Já podržuj to. Prej. Ne, nejdřív
Vidíte, takhle skončíte. Nejdřív půjdu já. Okay. To mladší od sedmi to. Po 4. A cože budeme dělat? Jedno. Co? Jo. Každý ale. Ty vole, ty se lejde A čtvrtý úkol bude co? Počkej. Každý jedno, takže teď ty a pak já. Takže 3, 2, 1, teď. Ty jo, ale Filipe, vylez. Fakt jo, ty jsi škrtán. A ty na hovno, jako to, víš co si o nás můžu myslet. Počkej, tak znovu musíš běžet znovu. Ach jo. Jsi se o to připravil. Tak tady odsaď. Tak ho tam tuď. Mě úplně mrznou ruce. Kolik je? Ty vole, za 10 minut je půla. Dejte čtvrtý úkol. Ne, třetí. Dělej ten. 3, 2, počkej, 1, teď. No. O, ty vole, co to je? Dobrý. Už tě běžel, ne? Už se tam přerazil. Tak čekej. 3, 2, můžem? Počkej. Až tohle uslyšíš. 3, 2. Ono to možná natáčí, dělej! Smrdí. Kdo nesnáší Nogometa like a kdo snáší dislike, prosím, uděláte to pro mě, ne? A proto máme toho Ichtila. Pojď, Machtane, pojď! Dělej, pojď, Štěrko! Jak už nemůže, vole. To já jsem byl lepší. Dělej, pojď! Chci domů, vole, dělej! Tě předhodní moje babička. I tvoje, vole. To je to doběh takže to doběh ten knedlík jeden a zdar. Takže jdem teďka domů. A tady ten Ichtila taky. Hej. Co všechno máš? No takže jo, tohle video bude na našem channel. A možná uděláme ještě vlog na Silvestra. Tenhle vlog se bude jmenovat Honza Knedlík smrdí ne, velice. vole. Ne. Taky Nogomet smrdí velice, vole. Tenhle vlog se bude jmenovat Smrdí vlog. a První vlog Nogometa a Fejžorka. Takže říkáš Face Joker, vole. byli bychom rádi, kdybyste nám dali odběr určitě, že jo? Jdeš hubu. Jestli tě vůbec viděj. Jestli zase nemáš jenom pusu. Jestli mě dají like a to by dislike, tak se žeru klidně i celou mouku, vole. No jasně. Udělám challenge. No, jo. A ty taky. Jo. Takže byli bychom rádi, kdyby se tohle vyšplhalo na 100 a děkujeme za shlédnutí. Tak zdar. A zase pustíme nějakou muziku. Než toto přeleze. Takže ještě našeho vlogu, jak jste slyšeli, není konec. Nejdřív to musí Fejžorku přelíst, aby byl konec našeho videa. No, takže to asi nepřeleze. Tak jak vidíte, tak to přelez a to je konec našeho videa. Čus!